Vítejte u dnešní fake brotury. A co vám dnes ukážu? Dnes vám ukážu 3 typy graffiti písmen, jak je nasprejovat a tak dále. Než začnu, ukážu vám ilustrační video. Ze sousedství, co má podobnou všemožnou. Chytne tě nejdřív, pak později a pak rovnou. Jsme místní, svojí, co dobře vidí, co kde najdou. Jsme na ní hrdí, víc jak z televize blbá nejdou. Posílám čeky magu, kterýmu jsem vykrát penex. Jsem 100 na ex, vrtá mi to v hlavě. Teď vám ukážu ty 3 typy graffiti písmen. První, já tomu říkám jakoby takový nafouklý. Jo, jako. Například Cčko. Takhle vypadá jakoby nafouklé Cčko. Teď vám ukážu jakoby takový vystínovaný. Například Fko. Takhle tedy nějak vypadá to vystínované Fko. A teď přejdeme na 3. typ a tomu já říkám jakoby kostička, že prostě uděláte kostičku a do toho se jakoby snažíte vložit to písmeno, tak něco. Například O. Takhle nějak teda vypadá to Očko. No, tak nějak. A bohužel, že to kreslím jenom fialovou, protože jsem měl dneska k dispozici jen a pouze fialový sprej. Teď vám ještě ukážu klasický graffiti styl. Mikina s kapucí, nasadíte kapucu, vezmete sprej a jdete prostě ven sprejovat. Normálka. Tím dokončím dnešní fake broturu.